Ahoj lidi, vítám vás u nového videjka. Dneska tu máme IRL, máme tu rybaření. A jsme na Moravě 21, revír. Je to číslo 471 054. Tam můžeme vidět Vitošov tam vzadu. Tady jsou lukavice před náma. Jo. Uvidíme, co chytneme. Mám tam navázaný tenký lasec, tenký lanko a jo, tuhle nástrahu. Asi se do toho nebudu extra zabředávat, mám tady ještě nějaký jako další. Vždycky nosím s sebou jako nějakou větší krabičku s návnadama, takže tohle. Ještě tam potom nějaký na navázání, kdyby se to utrhlo. A jo. Přesně se celkem pozdě, je kolem 1 hodiny, takže tak. A asi můžeme jít na to. Budu zkoušet jakoby shoty z více úhlů, protože si chci oskoušet, co bude asi tak nejlepší. Tak jo, teď ta strana vypadá, že bude taková mý hlubší, takže se to budeme snažit házet tam. Jednak trochu jít do toho proudu. Dneska, když jsme chytli nějakého solidního okouna nebo nějakou fajn štíku, tak mi to vůbec nevadilo. Se záminkou vzít něčeho, dom jsem nepřišel, ale bylo by to fajn. Tak. Je taková těžší nástroj, takže to dobře hází. Zároveň je celkem fajn její tvar, protože vlastně pomáhá tomu, aby se nezasekávala. Asi můžeme pak ukázat. Vzhledem k tomu, že je vlastně vysoká, tak když najde na větev, tak se vlastně tady tímhle zvohne, tu větev to odrazí a když by se, v 90% případů se to ani nezaháčí o háček, takže asi je pravda, že kdybych to trefil do stromu, tak věřím, že by se to vyndával blbě, no. Tam by se nemělo co vohnout a byl by to v hajzlu. Teď se to hodil hrozně blbě. A nevadí. Tady by mohly být pro tu dravou rybu, jakoby, no celké pro ryby zajímavý. Teď to dře potom, se dře pod ně. Tak jo, aby se posunul někam, kde to bude hloubější. Hlubší, teda. Pardon. Tak jo, máme tu další spot. Tady je hlubší. Protože tady jsou takový bahnitý dno. Mohlo by tady něco být. Minimálně si myslím, že tady tak 1-2 okolní budou. Tak. Tady ale gigantický porost kopřiv. Takže nevím, co budeme dělat s tím. Tak. List. Hop.
zase plodno. Tak. Si původně myslel, že bude špinavá voda, protože pršelo. Ale jako na to, na co se dívám, tak je to jako dosti solidně čistý. Tak jo, máme tu celkem markantní změnu, co se týče velikosti. Takovouhle pidi třpytku. Myslím, že se původně používá na pstruhy. Ale já si myslím, že s tím zvládnem jako i tady něco chytnout. Že by na to mohlo útočit nejvíc ryb. Myslím si, že tady takové malé rybičky tady budou to nejvíc typický. Se nám něco nepovolilo. Nevím, trochu to dotáhneme. Jako nevěřím tomu, že tady nic není. Si myslím, že mi to nebere. Nebo nějaký blbý načasování, nebo cokoliv jiného blbýho. Těch faktorů je zrovna u ryb spousta. Stáhneme a pokračujeme. Tady tohle by byl třeba úplně perfektní spot. Že tam s těma větvema. Tam se na ten ostrůvek. Prostě celý takhle prochytat, házet to tady semka k tomu proudu. A z té strany. To je prostě klasika už umí. Piknout si vždycky tu horší stranu. Už skončili, no. A tak můžeme to tady párkrát hodit. Ještě tak pro efekt.
Jdeme ten konec. Drží. Jo. Tohle je tady moc velký proud. Ale tak můžu tahat minimálně jako, že to byla ta. Hrozně skáče, dobrý, jdem jinam. Ne, nic, posuneme se. Nevím teda kam, že tam už je pak taky jako silnější proud, tak si zatočený tady ty ryby, ale... Perfektní, funguje to. No, tam máme naši krásnou nástrahu, jestli to bude vidět. No to je jedno, stejně tam jdeme do vody. Takže.
Dobrý, dneska už do vody nelezu. No, si musím nechat trochu oschnout. Jsou krásně rudý. Mě zajímalo, kolik má ta voda, ty vado. To je fakt úplně ledová. Mám ještě pak druhou. Černou. Tak. Mám tam tady tu zelenou mršku. Zpátky v teplíčku, ty vado. Další list. Dobrý, stačilo. Kračujeme dále. On má vlastně v sobě ještě takovou štěrchající. Ono to jde slyšet. A on má takovou kuličku tam, takže on když se hejbe, je takový štěrchavý zvuk. Ten je právě mega fajn, protože taky láká dravce. A zároveň má červenou hlavičku. Nevím, z mojí zkušenosti jako nejvíce ryby jedu na něco, co má červenou, vzhledem k tomu, že to berou asi jako poraněný. Zároveň je bílá, takže může být nějaká nemocná, nebo může imitovat nějakou tu něco. Takže tak. A vypadá to, že tady je hluboký dno, jako my. Což je fajn. Můžete vidět, jak se pěkně vlní. Jinak jak je vždycky zobáček před tím wobblerem, tak ten určuje jako míru toho ponoření. Co tady za díry, ty vado. Každopádně tady bych do vody nalezl. Tady mi to tak po krk, bych řekl. By mohly být tak 1,70 m. Samozřejmě primárně je to způsobený tím jezem, co tam je. Že by tady mohl být hlubší úsek. Já nevím, jestli tam to je nános, nebo jestli to je břeh. Kdyby to byl nános, tak je to celkem fajn zpráva. Nebo si třpytku tam dát, ale to asi spíš ne. Nějak, jsou přibližně 3 hodiny odpoledne. Já jsem tady se strávil tak hodinu a
3/4 bych řekl. Děláme tam nějakou větší třpytku. Já jsem se lekl, že to přeletí. Něco bylo. Vždycky, jak ona je těžká, tak tam je... Jsem říkal teďka na ty lehčí třpytky. Ona jak dělá ten svůj těžký záběr, tak mně přijde, že to je prostě už ryba. Přitom to ona jenom zavadí prostě nějak po povrch nebo o něco. Byl asi 5. zajíc, co jsem tady viděl. To je fakt jako spousta. No, to tam pěkně svítí svině. Ach jo, kámo. Dobrý. Ještě tam svině zůstala. Ach jo.
To jsem vážně zaháčil. Ne, já jsem zaháčil larvu od toho chvostíka. Nejvíc unlucky chvostík. No nic. Jdem. Tak jo, už jsem doma. Jak můžete vidět, už jsem doma. V ten den, kdy jsem to točil, což byla sobota, jsem úplně už potom neměl čas, přijel jsem dosti pozdě, přijel jsem kolem 8. Takže to natáčím teď. Chtěl bych říct, že tohle videjko nevydávám proto, abych z toho jako něco extra měl. Je to vidět na tom, že vydávám vlastně video, kde se víceméně nic nestane. Ale chtěl jsem vám ukázat, jaký to reálně je. A že to primárně není jako o tom, že jako 90% tohodle je prostě fakt o něčem jiným, než o tom, že chytíte tu rybu. Jakoby můžem primárně vydávat jenom videa, nebo že se tak dělá, že primárně si vydávají videa, kde někdo něco chytí, což je samozřejmě. A to primárně z toho důvodu, že ty videa nemají jinak nic zajímavého. Takže tak. Ale já bych vám chtěl ukázat, jaký to reálně je. Ale zároveň bych chtěl samozřejmě zakomponovat i tohle do těch videí. Takže bych to chtěl dělat neúplně nudný, ale zároveň realistický. Jakože to nebude prostě přehypovaný video, kde prostě bude jenom edit na mě, něco chytám. Takže tak. Jak můžete vidět, tak jsem změnil trochu nastavení barev. Budu se snažit trochu upravovat, štelovat. A vzhledem k tomu, že jsem s tou kamerou nový, natáčím snad druhý nebo třetí video. Takže tak. Jo. Definitivně je v čem se zlepšovat. Ať už v rybaření nebo tady. Dostal jsem se k tomu taky po dlouhé době, k tomu rybaření, jde to vidět. Takže tak. A jo. Hoďte určitě do komentářů, jestli chcete spíš body mount nebo head mount. Ať vím pro příště, co je pro vás lepší. Mně přišel ten, z mýho pohledu je hand mount pro mě méně komfortní, protože nejsem na to zvyklý. A body mount je pro mě jakoby víc komfortní s tím, že ty záběry tam jsou takový jako mech. A ten headmount vypadal celkem dobře, já mám teda tendenci se otáčet jakoby, neotáčet se přímo za tou nástrahou, takže tam byl prostě problém primárně v té kameře, která se dělá takhle. Takže já chytám prostě takhle na boku rybu a točím to takhle, takže prostě nejde skoro nic vidět. Což je samozřejmě můj problém, s tím se budu muset naučit pracovat. Takže tak. Hoďte mi nějaký tipy, co byste chtěli. Hoďte mi tipy na revíry, kam byste chtěli, abych zašel, co by vás třeba zajímalo. Mám Moravskoslezský kraj, Moravskoslezský území, takže tak. A jo, já vám moc děkuju. Příští rok bych chtěl dát struhový revíry celosvazovou, takže tak. Chtěl bych tam udělat takovou sérii videí zajímavou, ale to až někdy na jaře nebo v létě, když se povede samozřejmě maturita. Jak víte, nebo jak mnoho z vás víte, tento rok maturu, takže tak. Proto jsem omezil i teď celkem tu tvorbu, protože úplně není čas, že? Takže tak. Já vám moc děkuji, že jste se dodívali na tohle video až sem. Moc vás určitě nebude. Děkuji, že jste hodili, jakoby, že jste vůbec klikli na tohle video. Určitě hoďte like, hoďte mi ten komentář, nějaký tip, všechno mi pomůže. Takže tak. A jo, já se s vámi loučím a zatím.